Skutečná lahůdka čekala na příznivce kinematografie první dubnovou sobotu ve Volyňském kině. Promítal se zde němý československý film Příchozí z temnot, který v roce 1921 natočil režisér Jan Stanislav Kolár. V hororovém snímku hrají například Teodor Pištěk starší, Anny Ondráková, Josef Šváb Malostranský či Karel Lamač. Dramatický příběh o vzkříšení mrtvoly ze 16. století umocnila živá hudba v podání kapely neuvěřitelno. Film byl promítán z 35mm pásu. Šlo přitom o jedinou jeho českou projekci od loňského uvedení na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech.